Vítám vás u dnešního receptu. Co jsem se dnes rozhodla uvařit? Dnes to bude taková velká improvizace. Uklidila jsem v ledničce, vytáhla zeleninu a vše, co je potřeba brzy zužitkovat. A napadlo mě, že udělám něco takový jako ala kiš, teda ala slaný koláč, čemuž jsem vytáhla tady to těsto na pizzu, které mám zkoušené, které je dobré, dokonce má i nízkou gramáž tuku, je tam 4,9 gramů tuku na 100 gramů tady toho těsta. Když to srovnáte s těstem lístkovým, tak to má kolem 20, možná 25 gramů tuku na 100 gramů, tak toto má 4,9. Takže zatím je to zmrzlé, tak to odložím, snad to stačí rozmrznout. A představu mám takovou. Vytáhla jsem si 2 cukety, zbytek porku, tady mám 2 šalotky, česnek, tady mám 1 čili papričku ze zahrádky, klasickou papriku a tady mám půlku takové již lehce unavené kapusty. Tady mám ještě mandlovou mouku, tu tam přidám, protože ji nemám do čeho dát. Tak, to všechno nastrouhám, udělám z toho nějakou zeleninovou hmotu, bude to dochucené česnekem, plus lahůdkovém droždí a tak dále, tak dále. To ještě všechno potom upřesním a buď tam dám, možná tam dám vajíčka, možná tam dám nějakou rostlinnou smetanu, to ještě nevím, uvidíme, jak to bude vypadat. Dám to na plech nebo do formy, zapeču to a snad to bude dobré. Takže jdu zpracovat tu zeleninu. Cuketu nastrouhám na hrubo, kapustu nakrájím na jemné plátky, které spařím horkou vodou, toto nechám vypotit, porek, to už je ten taky zbyteček, tak to nakrájím, papriku nakrájím a na cibuli, česneku to potom všechno orestuji a vytvořím z toho takovou náplň do toho koláče. Tak jdeme na to. A tady už jsem v procesu tvoření. Na šalotce jsem si orestovala nejprve tu tvrdší zeleninu, což byla kapusta a červená paprika. Osolila, opepřila, zalila sojovou omáčkou a tak do poloměka dělala. Mezitím jsem si nastrouhala na hrubo cuketu, kterou jsem si zbavila velké části vody, protože výsledná směs musí být více hustá. Pak jsem to spolu s kapustou orestovala. Všechny ostatní přísady vám potom napíšu do popisku. Až to bylo všechno takové téměř měkké, tady je to vidět, vzala jsem silken tofu, kterým jsem tu směs spojila dohromady. Nakonec jsem nepoužívala ani smetanu, ani vajíčka, ale silken tofu. No a pak už jsem to vše přenesla do těsta, které jsem vyložila na pečící papír do velké koláčové formy, tak, aby mělo zvýšené okraje. Uhladila, zarovnala, posypala na sucho orestovanými slunečnicovými semínky a pekla v troubě předehřáté na 200 stupňů zhruba půl hodinky, tak, aby to těsto bylo pěkně zlatavé a křupavé.